Ježiš Maria vole. No když si největší blbec na země kouli, možná 3 minuty. A musíš rozdělat možná 2-3 minuty u jiných strojů. Vy kurvy slovenské! Nebudu to dělat! Hoď já jedu do piče s tadyma! Nebudu montovat celý traktor! Neřešitelný problém, hoši. Nemožné tady... Žádný střed, když uvidíš někdy, zkus se podívat, kam má do trubky sykovací. To je pás vedle pasti, pičo. Ani očko nenasadíš, protože to je u železa. Ani očko ne... Jo, to je normálně dané, normální traktor. Kurva, že tady ty pičo, všecko musíš rozdělat. No. Ježíš Maria. Banální věc, která trvá. Zakurvené! Já musím vyšrubovat to ty držáky. Takže musíš toto chladič ven, aby se dostal na ty šrouby! No to, že je volný, ale jak ho utáhneme. No to právě teď jsem ti to chtěl říct. No to, Jak ho utáhneš. No nijak, no bude volný. Já se tam nedostanu tím jiným klíčem, kurva. Já musím vyšrubovat půl hlavy do piče. Ježíše Maria, kurva. Pičo, vole! To je kurva nervy toto! To jsou nervy, ty pičo. No, tak dívej na to. To není možné! Kurva! Ty pičo! A golu tam nemá. Když máš malý chod, použiješ očko a můžeš chodit půl milimetru. Der Escape-Knopf fehlt. Der Escape-Knopf. Wo ist der? Wo ist der Escape-Knopf? Wo ist der? Wo ist der? So. Dám, povolím jednu matku, druhou, šuch, šuch, šuch. Hodím za sebe, šuch, šuch, šuch. To odal tak, že jdi na zadní, tento třeba jo, ale tento, Nebudu to dělat! A to se musí povolit, na jiným ne, jenom tento. Tento jde zašrobovat, ten jde, tento nejde, ten je nejhorší. Ten se ti povolí. Všechny jsem odšruboval, všecko to drží normálně. Ten se povolí. A musím vyšrobovat to ty držáky! A co to? To si nepřevej, protože tady je to. Ne, já to nechci vědět. A tady se nedostaneš, tady musíš golu a tady máš toto všecko a nedostaneš se na tento! Do piče! Do piče! To není možné! Kurva! Do piče! Neřešitelný problém, hoši. Já to nejdu dělat.